Hokejové Vánoce byla předvánoční akce, kterou pořádal HC Stadion Litoměřice. Letos se přidal také fanklub, který uspořádal lampionový průvod z Kališníky. Ten vyrazil od Kalich arény po 17. hodině směrem na Mírové náměstí. O zhodnocení jsme požádali organizátora a k mikrofonu jsme pozvali některé zúčastněné. Co nám řeknete k tomuto průvodu? No, je to akce, která navazuje na akci Hokejové Vánoce, kterou pořádá klub. A my jako fanklub jsme se rozhodli, že něco málo uděláme pro ty malé děti. Jsou Vánoce, že jo? Takže nás napadl takový vánoční lampionový průvod. A jedná se o opakující se akci? No tak je to letos poprvé. Až tolik se nás nesešlo, ale na první pokus je to, myslím, pěkná účast, a když se všechno dobře zadaří, uděláme i druhý, třetí, čtvrtý i klidně pátý ročník. Jak se vám líbil tento průvod? Líbil se nám moc. Jak vás napadly takovéto lampiony? No, my jsme neměli vlastní, tak jsme si je zkusili vyrobit na téma. Kdo má nějaký přání, kapela mu zahraje písničku. Pojďme zpívat, pojďme všichni. Jak se jmenuje vaše kapela? Tak my nějaký oficiální název nemáme, říkají nám všichni, kam přijedeme a kam si vezmeme nástroje, tak nám říkají, že přijeli zpívánky ze Štětí, takže my jsme takový zpívánky, s náma se lidi zaspívají vždycky. A co byste popřáli divákům? Tak nejenom divákům, abych to popřál všem tady fanouškům, hlavně fantastickým věrným litoměřickým hokeji, který dneska tady předvedli úplně úžasnou záležitost, a všem lidem přejeme krásný Vánoce, klidný a málo falešných tónů a akordů do toho příštího roku. Pro fanoušky litoměřického hokeje byla na náměstí připravena autogramiáda. A kam to chceš, na to bílý? A ty budeš stát? Kdo mě vlízne mistrů, nebo na semise, že by se to takto... Nejde to! Tak příště! A na pódiu probíhaly dovednostní soutěže o zajímavé ceny. Matouši, pojď!